Co je pro vás při výběru kosmetiky nejdůležitější? Kupuji si převážně přírodní kosmetiku. Zjistila jsem, že do své kůže nebo do svého těla nechci dávat nic, co vzniklo z ropy nebo co obsahuje různé silikony. Já si vybírám kosmetiku bez umělých barviv a vůní a bez těch geneticky upravených přídavků. Chci jenom to, co je z přírody. A tady v DM-ku to všechno mají. Řasenky, krémy, odličovací mléka. A dá se to i rychle najít, protože to je označené těmi zelenými cenovkami. Nechcete přípravky s geneticky modifikovanými surovinami, silikony, ropnými deriváty nebo syntetickými barvivy? Hledejte v DM zelené cenovky, které označují výrobky šetrné k přírodě i k lidem. A jaká je vaše vědomá volba?